Vítám vás u svého dalšího videa. V minulém videu jsme si ukázali všechny možné vlastnosti zdrojů, podle kterých budeme zdroj vybírat nebo případně navrhovat, a ukázali jsme si pár příkladů. Ovšem takový zdroj potřebuje i vývodní kabely, které mají správnou lícnu neboli lankodrát a taky jsou správně opatřeny konektory. Ve skutečnosti může váš zdroj mít svoje vývody i napevno přidělaný. Můj úplně první zdroj to tak měl, ale opravdu to nedoporučuju. Navíc budete dost často potřebovat i kabely, jako třeba krokouš na krokouše. Nebo třeba banán na XT60 a další konektory. V tomto videu si ukážeme různý konektory, různý vodiče a taky si předvedeme, jak to vyrábím já. Začnu jedním varováním. Proč téměř nikdy nekupovat už vyrobený kabely? Na každém rohu třeba narazíte na sadu tuším 10 káblíků krokouš na krokouše. Oni vypadají hezky, jsou tam různé barvy pro odlišení, izolace vodičů má taky různou barvu a prodejce vám garantuje dost často 300 V pevnost a tuším 7 A proud. Já s nimi mám osobní zkušenosti a říkám nekupovat. Jednak ta rádoby izolace je v chladnu strašně tvrdá a po ohřátí hned teče. A za druhý ty vodiče mají tak malý průřezy, že v jedné lícně máte třeba jenom 8 malinkých fousků a to se pak při 5 ampérech divíte, proč vám izolace stejká jako zmrzlina po kornoutu. A za třetí, připojení ke krokosvorce je provedeno velice nekvalitně. Stačí škubnout a je to rozpojený, navíc to stačí jednou pořádně zahřát protékajícím proudem a vznikne vám tam přechoďák jak kráva, protože ta izolace, která drží vlastně přítlak k těm fouskům, k tomu materiálu krokouše, vám povolí. Bohužel tady žádný nemám na ukázku, protože jsem je všechny buď to rozstavil nebo rozškubal. Co se například může vyplatit koupit, jsou káblíky pro signály, například s pinovým hřebínkem. Když překousnete jejich tvrdší PVC izolaci, tak si na to stěžovat nebudete. Jen taková zajímavost, v každém autě vozím multimetr. Konkrétně ve favoritu jsem měl čínský DT830 a k němu jsem měl originální čínský káble. Na první pohled hezky flexibilní, ale když jsem v asi minus 20 potřeboval něco změřit, tak jsem vytáhl multimetr a dráty byly totálně stvrdlý. No a pak jsem tu izolaci pořídil během ohejbání na dvou místech zlomit. Takový hastala vista baby. Konektory. Pokud jste viděli můj velký test konektorů, tak víte, že tyhle ty banánky s lamelama jsou nejlepší. Bohužel se stohujou do pravého úhle a tak pro stohování doporučuju spíš tyhle. Ty ale nemají tak výborný parametry jako tyhle ty, takže je to vždycky něco za něco. Na druhé straně budete dost často potřebovat například krokodýlka. Krokodýlci se dělají v různých rozměrech a samozřejmě i barvách izolace. Nejmenší jsou 28, potom jsou 35 a největší jsou 45. 28 jsou fakt mrňavý, je to opravdu na drobnosti a bohužel mají i docela špatný přítlak těchhletěch zoubků. 35 mám nejradši, pro moje použití jsou asi nejlepší. A pak jsou ještě 45 a ty už jsou na opravdu hodně velký krokoušování. Zkoušel jsem i jiný konstrukce, ale prostě pro moje účely se mi nejvíc osvědčily tyhle. I když se po několika letech vylágrujou v čepech a tvrdne jim izolace, pořád je mám nejradši. Mám třeba ještě takovýhle, ty mají dokonce i šroubek a jde do nich stačit i banánek. Ta funkce s tím banánkem je hezká, ale ten šroubek třeba vůbec nepoužívám. Znamenalo by to, že bych tam musel dát vodič s očkem na konci a to očko je další zbytečný zdroj přechodáku. Takže jak jste možná uhodli, tyhle ty věci já zásadně pájím. U konektoru je dobrý mít vyřešenou izolaci. Není nic horšího, než když se motáte ve spleti něčeho složitýho, co právě bastlíte, s něčím tam hnete a něco strašně drahýho se vám vyskratuje, protože se dva krokouši dotkly. To je vlastně hlavní důvod, proč tyhle ty banánkový nepoužívám. Vodiče, tady je to docela sranda. Začneme průřezem a skončíme u izolace a lanění. Průřez volíme podle předpokladaného proudu a dílky. Delší kábel musí být vždycky z většího průřezu mědí než ten kratší, protože když něco napájíte z nějakého zdroje, tak vám úbytek třeba 0,3 V na vodičích může přinést trošku problémy. Osobně jedu jen jedničky a 2,5, ale co pojedete vy, je čistě na vás. Na delší propoje, třeba jako je 2-metrová XT60 prodlužka, tak tam mám gumovou 4.
Dílky vodičů od zdroje se mi hodně osvědčily 40 cm. Je to takový nejuniverzálnější a ještě to nepřekáží. Ale je pravda, že tyhle ty vodiče mám z PVC izolací, takže nějaká měkčí než tohleto by mohla mít klidně 30, protože se víc podá a se svojí ohebností nebude vyžadovat takový oblouky. Například tahle ta silikonová izolace, která je o mnoho poddajnější a má jenom 30. Plynule jsme teda přešli k izolaci a lanění. Mně osobně je známo několik druhů laněných vodičů, nejznámější samozřejmě CIAčko, běžný lanění a PVC izolace. Používá se všude možně a to jak do nehybných, tak mírně se hejbajících aplikací. Seženete ho na každém rohu, ale i já z něj mám dost káblů, ale kvůli jeho tvrdosti a špatný odolnosti proti horku přejdu jinam. Další alternativa je gumák. Já je tahám z kabelů CGSG, tuším. Prostě ty gumové kabely pro pohyblivé přívody, pro přívěsy a tak dále. Harmonizovaně jsou to tuším RNK a ty gumáky používám na prodlužky třeba pro XT60 a další věci. Ty gumáky jsou ohebnější než PVC, ale mechanicky nic moc odolný a lanění je pořád středně jemný, takže ta měť je prostě pořád celkem dost tvrdá a drží tvar. Ty PVC i ty gumáky jsou bohužel teplotně málo odolný. Stačí jim 300 stupňů Celsia a jste v prčicích, už to prostě prolejzá. Takže se na to stačí omylem odložit pájku a ten kabel můžete předělávat. Následující vodiče budou odolní vůči teplotám. Takže třetí exemplář je Teflon. Teflon je obchodní název pro PTFE, neboli snad to řeknu dobře, polytetrafluoretylen. Ten je mechanicky i teplotně velice odolný a má neskutečně nízký tření. Díky tomu se používá, znáte asi v pánvičkách, nebo se používá i jako aditivum pro maziva, kde chcem co nejmenší tření. Teflonová izolace je ale sama o sobě hrozně tvrdá a tak i ty laněné lícny jsou celkem dost hrubý. Teflonové lícny se teda hodí pouze pro pevné uložení, kde jsou opravdu šíleně vysoké teploty a kde se využije jejich mechanická odolnost a jejich neskutečně malý tření. Pro káble od zdroje jsou velice nevhodný a navíc jsou strašně, ale strašně drahý. Čtvrtý drátek je sivko. Je to velice měkká silikonová izolace a pocínovaná měď. Proti teflonu je ta izolace dost náchylná na mechanické poškození. Jde to normálně prorejpnout i nehtem. Protože je prostě strašně měkká. A tak se může dokonce i snadnic ohejbat. Takže SIF se hodí pro vysoké teploty, kde se s vodičem hejbe, ale kde nehrozí mechanické vlivy na jeho izolaci. A teď baborať, každý z těch vodičů má výhody i nevýhody. No, naštěstí je to ještě jeden silikon. Takže pátý je tenhle ten silikoňák. Bohužel nepovedlo se mi ho přesně dohledat, ale buď to bude přístupný SIFH, anebo CSAčku. Objednal jsem ho na Číně, protože v Česku jsem žádnej jemně laněný silikoňák s mechanicky odolnou izolací nemohl najít. No, každopádně se mi tak líbil, že jsem ho objednal po 20 metrech v červený i černý, a to jak v průřezu 2,5, tak i 0,75 mm čtverečných. Po vybalení z pytlíku mě praštil úplně stejný smrad, který mě kdysi praštil, když jsem vybaloval jedny velice kvalitní káble k multimetru. Takže předpokládám, že to bude stejný materiál. Tenhle ty silikoňáky si vlastně držej výbornou teplnou odolnost ze silikonových kabelů a taky jejich ohebnost. Zároveň ale nejsou tak mechanicky náchylný na nějaký poškození. Můžu do něj rejpat nechtem, jak chci, on prostě drží. Takže si přejdeme do praxe. Tak, já si tady vezmu teda ten můj silikoňák a odštípnu si z něj 30 cm. Jsem se rozhodl, že zkusím těch 30, protože moje původní vlastně mají 40, ale to jsou ty PVCčka, které jsou nepoddajný. Takže tady by teoreticky měl stačit kratší. Já si ho odholím.
izolace jde opravdu snadno, jde teda těžší, no, je takový trochu těžší než sivko. Sivko to jde jako vyloženě hodně měkče. Tohle je trochu těžko, ale jak vidíme, tady je jemně laněný. Velice jemně, opravdu. To jsou velice jemné fousy. Dalo by se říct, i že kvůli skin efektu to bude dobrý drát na vyšší frekvence, ale to, že je pocínovaný, no, cín nemá takovou hodivost jako měď. Já si zapnu pájku. Kam, kudy má potáhnu kabel od pájky, abych se vyhnul stativu, tudy má. Tak, teďka. Já to teda použiju olovňák, protože tady není žádný místo na drobné chyby, tady to prostě má fungovat. Tady si vytvořím takovou lázeň. A do té lázně si trošku namočím svůj drátek. Tak, pojď. On jak je pocínovaný už, tak se cínuje krásně dobře, jo. Jak ty fousky vlastně mají na sobě už cín, tak ten můj cín přilne úplně nádherně. Takže v podstatě ta kalafuna by asi ani nebyla potřeba. Já jsem zvyklý ji používat. Tady je výhoda, a to schválně, hort mám na 360, jo. Já to schválně nechám chvilku prohřívat. Sledujte, že s tou izolací to vůbec nic nedělá. Kde byste to viděli? To už to pálí do prčic, jo. Takže s tou izolací to opravdu nic nedělá. Ta opravdu drží, což je výborný. Teďka, tadyhle mám krokouše, takže já si ho dám tady do toho pidi svěráčku. Mačkejte ho pouze za ten středový pin, za ten čep. On to je vlastně takový nejtek, jo. Když ho budete mačkat za ty plíšky, ze kterých jsou ty čelisti, tak vám sice bude v tom svěráku líp držet. Ale máte tady šanci, že si ho vylágrujete už vlastně před tím prvním použitím. Takže na to pozor. Teďka si očistím hrot, mám tam nějaký binčus. A ocínuju si ho. Kdyby vám nešel ocínovat, tak hold se nevyhnete, to ono si nekláníš, tak se hold nevyhnete nějaký lehký žíravině, případně nějakému abrazivnímu obroušení. Jo, tady naštěstí ještě nejsou zoxidovaný, čili se to k němu přilne krásně. Teď je to trošku líp vidět. Teď si vezmu ten vodič. Otočím si BCčko. No, tak asi udělám výjimku. Tohle to fakt nedrží. A vezmu ho takhle. Oni ty krokouše se do těch svěráčků prostě dávají blbě, kor tady do těch, já už vám buchuji jak dlouho, ale prostě jsem se ještě nějak nepřinutil si koupit nějaký lepší. Takže já si tam přidám trošku cínu. A dáme tam trochu víc cínu, ať se to lehce víc proleje. Ať to nepraská. Tohle to nebude praskat. Jo, použil jsem celkem málo kalafuny a tady moc potřeba nebyla. Teďka, než tam dám ten druhý konec, tak nesmím zapomenout si tam navlíknout izolaci na ten krokouš. Jo. Tak. Teďka ten se je docela studený, takže já si můžu dovolit si tam na ten krokouš rovnou dát. Jo. Pozor však na jednu věc, tady někdy čumějí tyhle ty ostrý hranky. Takže já si vemu plochý kleště. Trochu je zamáčknu dovnitř. A je to, jo. Takže trošku si ho rozevřu, ať to tam jde, navlíknu a pustím, jo. A jedna strana je hotová. Teďka druhá strana. Tady musím na tu izolaci myslet už předtím. Takže já si tam dám rovnou tu izolaci. Tohle je opravdu do té 2,5 maximálně, jo. A tady si můžeme všimnout, že tady ten má červika, jo, má tam normálně šroubek červik, takže o to je jednodušší pro nás, kdyby tam tak dali Torx. A to bych chtěl nějaký hlavně tvrdší červik, by měl být Torxový. Bacha, ty červiky se strašně lehko ztrácejí. Když sem budete dávat drát nebo lícnu,
Tak pozor na to, buď to ocínovaný, což je nejlepší, což teda tohoto je zrovna šeredně ocínovaný, to je tím, že tam je málo cínu, nebo málo. Je ho tam dost, ale ne tak, aby se to krásně rozlilo, jo. Tohoto se prostě rozlilo málo. Bohužel, čím víc ho tam nalejete, tak tady ty pocínované dráty jsou hodně vzlínavý, to znamená, že ten cín by se vám, v mém případě se rozlil až sem, jo. A kdybyste ho ocínovali víc, tak ten cín se vám rozlije klidně sem. On hodně zlíná, tohle ten olovnatý. Takže na to pozor. Takže občas lepší míň než víc. Takže můžete ho ideálně ocínovat, případně na něj dát dutinku. Já mám radši to cínování, protože z elektrického hlediska to je kvalitnější. A ten červík si utáhnem. Musím říct, tady ty červíky, já jsem jim původně moc nevěřil, ale popravdě v mých káblech už to drží celkem dost festově hodně dlouho. A ty červíky se nepovolujou, takže můžu s klidem říct, že tyhle ty šroubované spoje jsou úplně cajk. A zbývá poslední část, navlíkneme si to na sebe. Hotovo. Tady vidíme otvor pro stohování. Stohování tady v tom případě probíhá takhle do pravého úhle. Jo. Tak. A dva propojovací káble jsou hotový. Krásná měkoučká silikonová izolace, jemně laněnej. Jo, paráda. Nádhera, 30 cm. Vy si udělejte klidně 40, těch 20 by taky šlo, ale 10 bych už nedělal. Pro mě je ideální těch 30-40. Ale vzhledem k tomu, že ten vodič není kdo ví jak levnej, a že je hodně ohebný, to znamená, že se krásně poddá všem možným úhlům, ne jako PVCčko, tak tady si myslím, že těch 30 bude dostačujících. Samozřejmě, že si udělám větší sadu tady těch 30-kových a udělám si i nějaký 40-kový nebo možná 50-kový a dokonce mám vzadu i nějaký metr a půl, tuším, tak to se taky jeden udělám, jednu sadu. Já vlastně doposud jsem používal PVCčka a ty se teďka snažím nahradit tímhletím, protože tady u toho, kolik má pájka? 360. Protože tady u toho nevadí, když si pájku odložím na ten káblik, nic mu to vlastně neudělá. Jo, já si dám 410. Jo, upadne mě pájka na ten drátek, nebo cokoliv horkýho. Teďka hrot má 413, 414, tak reguluj dolů, 412. Jo. Udělalo to tomu něco? Ne, vůbec nic. Jo, jak vidíme, úplně na pohodu. Já si nebudu zbytečně pálit hrot. Tady mám plamínek, takzvaný Vlasta plamínek. Jo, je to vidět. Jak vidíme, chvát je to úplně stejně jako silikon. Jo, jako běžný sivko. To se vlastně takhle začne jakoby rozpadat při nějakých kdo ví kolika set stupních, ale sám o sobě nepodporuje hoření. Je prostě, prostě nepodporuje hoření, tudíž je absolutně bezpečný. Jo? Ten smrad, nevím, jestli je nějak bezhalogenový nebo tak nějak, to netuším. Každopádně je to vhodný i do nějakých kritických případů, například powerbank a podobných věcí, když třeba stavíte nebo něco dalšího nebezpečného. Od toho jsou ale dobrý i ty teflony. Ty teflony na to taky nejsou moc špatný. Tak vidíme, on prostě odolává. Tady vidíme, že už trošku odtek. Ale furt statečně odolává, dokonce díl než ten silikon. A opět nijak nepodporuje hoření. Pak tady mám sivko. To je asi nejklasičtější silikoňák. Má hrozně měkkou izolaci a je velice tvrdý, jak si můžete všimnout. Jo, tohoto by mě nevyhovovalo na zdroj. Jak vidíme, chová se úplně stejně jako ten, co jsem z něj stavěl. A nehoří plamenem, nepodporuje hoření,
Nic takového. Ten smrad bych z toho radši ani nedejchal. Pro porovnání se mám obyčejný PVCčko. Tak tady mám obyčejný PVCčko. Jak vidíme, PVCčko hoří plamenem a i když má samozhášecí tendence, tak ale už i ten plamen je docela problém. Nebo může být. Každopádně PVC izolace hrozně měkne v teple a v tomto ohledu je prostě překonaná těma silikoňákama. Takže krom běžných káblů k multimetru a běžných spojů krokouš, můžete mít ještě nějaký jiný káble. A ty vám teďka ukážu. Mám tady XT60 na krokouše, XT60 na banán, XT60 na USB a to samý v opačném provedení, XT60 na samce Fastna, například pro připojení nějakých jiných baterie, než co je Parkside, a XT60 na DC konektor. A poslední, co jsem si původně myslel, že ho nebudu potřebovat, ale nakonec je výborný, je banánek na pin header. Tohle to je výborný používat u ventilátorů. Prostě, když máte ventilátor s JSTX háčkem nebo něčím podobným, tak tímhle tím ho jste schopný velice jednoduše napájet. Je to dvoulinka nějaký 22 AVG nejspíš. Doufám, že jste si z tohle toho videa odnesli co možná nejvíc. A pokud znáte název tohodle toho velice ohebného, jemně laněného, pocínovaného silikonového drátu, který je mechanicky odolný, tak mě ho prosím napište do komentářů. Já jsem si ho pokoušel dohledat a je hodně podobný CSA anebo SIFH. Případně kdybyste měli tip na nějaký hodně podobný, to znamená ohromně měkej, ohromně prostě flexibilní, opravdu v ohybu a zároveň dostatečně pevný a teplotně odolný, tak za ten tip budu taky rád. Každopádně doufám, že jsem vás inspiroval, že jste si z tohoto videa odnesli nějakou novou informaci, kterou využijete v praxi a zatím bastlení zdar a já si jdu dělat další silikonové kabely. Mám tady toho na předělávání celkem dost a už se na to možná ani netěším, tak si uvidíme u nějakého dalšího videa a zatím nashledanou.